úplně uprostřed ničeho. Tak jsme se posunuli kousek na sever ze Svakopmundu a s místním surfovým klubem. To je jako neuvěřitelná náhoda. Jsme na nejlepším spotě, kde jsou tajný zvířata, který vám ukážeme v dokumentu. Je to nejlepší. Ale je tady strašně tuleňů. Surfali jsme s tuleňama a skákali kolem nás. Každopádně, protože máme připraven, převlíkáme se do neoprénu, jdeme do vody a tam se to řádkuje. Pokud jedete na odlehlý místa, jako je Namíbie, je rozhodně nezbytný se potkat s nějakým lokálem nebo s někým, s guidem, kdo tu oblast zná. Tohle už je samotná tulení rezervace. Tam jsou mrtví tulení. Nebo skoro mrtví tulení. Nebo spící tulení. Co dělají surfaři, když zrovna nesurfují vlny? A tady to je dnes, náš dnešní kemping. Spot. Kolem nás spousta civilizace. Ne, ne, no nevidím ho. Nemám brýle. A víš, šakal žere mrtvý kuby. Je teda taky strašná mlha a proto jsme se rozhodli, že místo surfingu strávíme ráno tady s tuleněma. Jeli jsme prostě po mostě, jedeme na vrak jedné lodi, ale po cestě jsme viděli z okýnka, že tamhle je nádherná vlna, tak se na ní jedeme podívat a třeba bychom mohli surfovat první objevenou vlnu toho nebo kdy. Kubo, když vidíme vlnu, co děláme za zvuk? Slony jsme stopovali neúspěšně, ale Véna vám chce něco říct o lvech. Našli jsme lví stopu a Dan z toho měl trošku strach. Říkal, babička by nebyla ráda, že se tady potulujeme, když jsou tady lví stopy. No a teď si jdem dát činčongy o to, kdo spí dole ve stanu, takže... A tohle je přesně ten content, který potřebujeme, aby tam v ušvím dali do toho sestřihu, aby se naše rodiny o nás nebály. Jsme nádhernou cestu, kde určitě bude spousta slonů, dívejte. Tady před náma je nějaká hyena. We were looking for the desert elephants. Elephants, you know? Jedeme na asi největší a nejznámější pomátku na Namíbie, Sossus Vlei. A dneska jdeme na největší dunu v Namíbie. Duna 45, takže já jdu v ponožkách. Co všechno jsme se tím projeli? Windhoek, Svakopmund, Cape Cross, Brandenburg Nature Reserve, Svakopmund, Sossus Vlei, Aus a právě míříme do Ludenec. Ty, výborně! No, ale zrychlej, hodně. Hodně. Jo, už jde, jo, stojí. Juhu! Jde!